Na Ukrajinu vyrazili první týden války. Od té doby se vracejí pravidelně. Skupina českých dobrovolníků, kterou vede student práv Vasil, vojákům do první linie přivezla jídlo, teplé oblečení, generátory. Tentokrát ale i speciální překvapení. Kamion vybavený sprchovými kouty. Je to pro ně neskutečné po například 2 týdnech strávených v zákopech najednou přijít do takového komplexu, který vevnitř vypadá jako lázně a s odrazem se ocitnou v úplně jiném světě. Pomoc znovu doručili přímo na základnu elitní 24. brigády. S lidmi z této jednotky spolupracují od začátku války. Minulý rok jsme byli za nimi na Chersonu, teď k ním jezdíme na Donbas. Takže všude tam, kam jdou oni, tam jdeme i my. Vasilovu skupinu jsme potkali poprvé loni na jaře v Záporožské oblasti, naposledy pak na podzim v Chersonské. Tehdy se pomocí snažil vojákům ulevit před očekávanými mrazy v zákopech. Vezeme ešusy, vezeme stany, karimatky, vezeme jim pláštěnky, jídlo. Для військовослужбовців буде дуже доречно теплі, товсті каремати, зимові спальні мішки, можливо, теплий одяг. Za vytrvalou a přínosnou pomoc teď získal od brigády čestné vyznamenání. Dohromady jsme dali už skoro 8 milionů korun a z toho nakupujeme vlastně všechno, co je potřeba podle seznamů, které sestavují velitelé. Odjíždějí směr Praha a zakončují svou 15. cestu na Ukrajinu. Celkem už vojákům odvezli 20 tun pomoci. Z Dnipra Andreas Papadopoulos, Česká televize.